Monumental Mysteries. Majestátní les, který byl svědkem mimořádného střetu. Vypadalo to, jako by neviditelné silové pole zvedlo muže ze země. Pomník muže, který vstal z mrtvých. Nad tímto příběhem zůstává rozum stát. Kuchařka, která rozpálila kulinářský svět. Ostré, sladké, sebevražedné. Někdy jsou ta největší tajemství naprosto zřejmá. To jsou monumentální záhady. Velké jablko se svými impozantními mrakodrapy, světoznámými mosty a věhlasnými památkami. Silueta New Yorku je asi nejznámější městskou krajinou planety. Každý rok sem přijíždí přes 50 milionů lidí, aby obdivovali divy města, které nikdy nespí. Existuje tu však skupina ohromujících soch, které jsou často přehlíženy. Krásná žena na fasádě New Yorkské veřejné knihovny. Vznešená žena tyčící se nad Columbus Circle. A působivá postava na vrcholu budovy magistrátu. Podle autora Roberta Ustfielda vyprávějí tyto nádherné sochy mimořádný příběh o okouzlující muze, která vysílala šokující vlny Manhattanem. Tento příběh je o krásné modelce, o záludném podezřelém lékaři a o mrtvole na Long Islandu. Takže jaký je příběh ženy, jíž se říkalo americká Venuše? Na začátku 20. století byl New York kulturním majákem světové scény, plný nadějných mladých umělců a účinkujících snících o slávě. Mezi nimi byla i 15-letá herečka jménem Audrey Mansonová. Audrey měla dlouhé splývající vlasy, jemné něžné rysy a snila o kariéře v divadle. Ale Mansonovou na její cestě čeká zvrat, který jí změní život. V roce 1906 upoutala pozornost jednoho z nejvýznamnějších sochařů ve městě jménem Isidore Conti. Conti pozval Audrey a její matku do svého ateliéru na Manhattanu, kde jim předložil návrh, který je obě ohromil. Conti jim řekl, že chce, aby mu Audrey stála modelem. Pokud ale nabídku přijme, bude muset pózovat nahá. Audrey byla v šoku, matka byla v šoku. To by mohlo zničit pověst její dcery. Současně si však uvědomuje, že by to mohlo vést k větším a lepším příležitostem. Dohoda byla tedy uzavřena a Audrey začala pracovat jako Contiho můza. Conti si velmi brzy všimnul, že Audrey dokáže přesně vystihnout danou pózu a vyjádřit sdělení, které chce umělec předat. Když se rozšířily zvěsti o její eleganci a držení těla, začali ji vyhledávat další umělci. Během příštích 10 let stála Audrey Mansonová modelem více než 200 umělců ve městě. V New Yorku je všude. Na fasádě New Yorkské veřejné knihovny. Na Columbus Circle drží vavřínový věnec, který představuje vzestup americké moci na moři. A na vrcholu magistrátu drží korunu z 5 vrcholy, které představují 5 obvodů města New York. Audrey Mansonová se stala hvězdou New Yorkského světa umění a tisky dal nové jméno. Americká Venuše. Ale po meteorickém vzestupu mladé hvězdy přijde zdrcující pád. 27. února 1919. Ve dvoře jednoho domu na předměstí New Yorku bylo nalezeno tělo ženy. Zřejmě byla ubita k smrti. Policie identifikovala oběť jako paní Julie Wilkinsonovou, manželku významného lékaře Waltera Wilkinse, na něhož rychle padne podezření. Na jeho šatech jsou stopy krve. Když policie pokračuje ve vyšetřování, odhalí možný motiv zločinu. Walter Wilkins je majitelem penzionu na Manhattanu a říká se, že byl posedlý jednou z jeho obyvatelek, mladou a krásnou modelkou Audrey Mansonovou. Hovoří se o flirtování a někteří hosté vypověděli, že Wilkins chtěl s Audrey Mansonovou žít. Potřeboval se však zbavit své ženy.
Policie má podezření, že Wilkins a Mansonová spolu měli poměr a že Wilkins zabil svou manželku, aby mu nestála v cestě. Aby policie mohla tuto teorii potvrdit, potřebuje vyslechnout Mansonovou. Je tu však problém. Modelka zmizela. Audrey Mansonová není nikde k nalezení a vypadá to velmi, velmi podezřele. Byla americká Venuše zapletena do chladnokrevné vraždy? Policie zahájila pátrání po Audrey Mansonové a tisk se vrhl na senzační příběh. O měsíc později je Mansonová nalezena v Torontu. Tvrdí, že tam domlouvala nové projekty. I když na ní visí stín podezření, Mansonová trvá na tom, že s vraždou Julie Wilkinsové nemá nic společného. Audrey je uražená, je pobouřená, s doktorem Wilkinsem nemá nic společného. Audrey trvá na tom, že city doktora Wilkinse nebyly opětovány a že opustila penzion několik týdnů před vraždou. Po dalším vyšetřování policie dojde k závěru, že výpověď Mansonové souhlasí a že říká pravdu. Policie věří, že vina je na lékařově straně. Motiv, vražda, posedlost. Wilkins je souzen a 27. června 1919 je usvědčen z vraždy a odsouzen k smrti na elektrickém křesle. I když však bylo jméno Audrey očištěno, její pošramocená pověst se nenapravuje snadno. Audrey Mansonová, která byla zvyklá, že je milována, se najednou stala obětí médií. Veřejnost se obrátila proti ní. Její kariéra je v troskách a bývalá hvězda se stahuje do ústraní. V roce 1922 se dokonce pokusí o sebevraždu. Audrey Mansonová rozpustí ve sklenici vody 4 tablety chloridu rtutnatého a roztok vypije. I když toto utrpení přežila, už nikdy není jako dřív a nakonec skončí v ústavu pro choromyslné, kde žije až do smrti. Audrey Mansonová zemřela v zapomnění v roce 1996. Odkaz této slavné múzy umělců ale žije v uměleckých dílech, jejíž inspirací byla. Tento úžasný, smutný příběh Audrey Mansonové skončil v zapomnění, ale její umělecká díla jsou po celém městě a každý den si je prohlížejí miliony lidí, ať už to vnímají nebo ne. Stačí se podívat na ty majestátní sochy a vzpomenete si na americkou Venuši, jejíž klasický příběh ohromného úspěchu a tragického pádu, kdy si uchvátil celý národ.